Praze je blaze, ale proč tomu tak je? Čím je Praha tak dobrá? Zdravím, jsem Daniel Kotula z Realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o těch nejzajímavějších místech a věcech v Praze. Proto budeme rádi, když nám dáte odběr. Děkuju. V dnešním videu se budeme věnovat tomu, co Pražáci na Praze tak milují a proč by si život jinde dokázali jen stěží představit. Praha je hlavně město možností. V Praze máte na dosah všechno pro život, jaký sami chcete mít. Máte zde nejvíc možností najít si životního partnera nebo kamarády v různých zájmových skupinách, který je zde nekonečně. Chcete pro děti nejlepší a specifické vzdělání? V Praze najdete největší výběr škol. A pokud máte rádi divadlo, navštěvovat můžete přes 120 divadelních scén, mezi kterými jsou ty nejlepší divadla z celé České republiky. A takto bychom mohli pokračovat o všech dalších kategoriích, které od skvělého života očekáváte. To venkov nebo menší města nabídnout nedokážou. Já si osobně libuji v kvalitě restaurací a kaváren. Mám rád krásné prostředí, dobré jídlo a pití a také rád objevuju nové podniky, který vzniká v Praze plno. V Praze se již delší dobu neřeší žádný závažný problém, který by byl životu ohrožující a kazil by pocit zbydlení. Neexistuje tu de facto nezaměstnanost, díky které by bylo složité najít práci a zajistit si obživu. Kriminalita je ve městě minimální a s pocitem bezpečí se můžeme procházet po celé Praze, a to i v noci. Kvalita ovzduší sice kvůli automobilové dopravě není nejlepší, ale je v zásadě lepší než v jiných městech, kde je ve větší míře zastoupen průmysl. Všechny problémy, které Pražané řeší, jsou spíše menšího charakteru. A pokud by vás zajímaly, natočil jsem o nich samostatné video, mrkněte se. Odkaz najdete v popisku. Praha je krásná a Pražani jsou si toho vědomi. Dokonce si myslí, že Praha je nejkrásnější město na světě. A je možné jim dát za pravdu. Kombinace architektury, červených střech, stověží kostelů, linoucí se Vltavy ozdobené nádhernými mosty, široké dlážděné ulice s krásnými domy, parky a kopcovatý terén. To vše dělá z Prahy na pohled úžasné město, do kterého je jednoduché se zamilovat. Možná máte představu, že Praha jsou hlavně silnice a domy. Není tomu tak. V Praze jsou parky a zeleň na více než polovině svého území a proto se také v žebříčcích umístila mezi nejzelenější města na celém světě. A není to jen tak obyčejná zeleň. Existuje málo takových městských parků, jako je Stromovka, která si svojí úpravou a duchem získá okamžitě vaše srdce. Pokud jste milovníky divočiny a skal, tak si zamilujete Prokopské údolí. Obě místa jsou jen pouhý zlomek zeleně v Praze. Dá se říci, že každá městská čtvrť má minimálně jeden úžasný park. Pražáci každý den využívají veřejné služby, ať už je to MHD, škola, nemocnice či cokoliv jiného. Kvalita těchto služeb je na velmi vysoké úrovni a k tomu všemu jsou placeny z veřejných rozpočtů, tedy se za jejich užívání platí málo nebo jsou úplně zdarma. Pražské MHD patří svojí kvalitou k nejlepším na světě a přesto zaplatíte za lítačku zlomek toho, co v jiných metropolích. Podobně je to se zdravotní péčí. Ty nejlepší nemocnice a specialisty najdete v Praze a zároveň jsou z většiny hrazeny ze zdravotního pojištění. A takto bych mohl pokračovat s většinou veřejných služeb. O Pražáky je v zásadě dobře postaráno. A jak to vnímáte vy? Co se vám nejvíc líbí na Praze? A proč tu chcete bydlet? Napište nám to do komentářů. A pokud se vám líbilo toto video, mrkněte se na nějaké další. Třeba o tom, jak je těžké pro rodiny si pořídit byt v Praze. Odkaz na něj naleznete dole v popisku. Každý týden pro vás připravujeme na tomto kanále nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.